Ahoj a dobrý den, moje jméno je Honza Mašek a dneska jsme tady proto, abychom představili další snídaní Brain & Breakfast, první Brain & Breakfast roku 2023. Mám obrovskou radost, že je tady se mnou Soňa Jonášová. Ahoj Soňo. Ahoj Honzo. A o čem snídaně bude? Tak my jsme zvažovali dlouho, z jaké strany uchopit udržitelnost a rozhodli jsme se, že je potřeba projít základy, protože všichni o ní mluví, ale možná nám jednou za čas neuškodí trošku si sednout zpátky do lavic virtuálně a projít ty základy, ať se v ní všichni orientujeme, ať ji pochopíme a zjistíme, že spíš mnoho nabízí, než že by nás chtěla omezovat. Takže to bude téma, které pojmeme od úplných základů, ale hlavně trošku kreativně, lidsky a tak, že si na konci odneseme každý něco hodně konkrétního. Super. A pokud se chcete vzdělat v udržitelnosti, hodina udržitelnosti 19.1. Těšte se, přihlašte se, registrujte se, mějte se krásně, ahoj a hezký den. Těšíme se na vás.